Tak tady vidíte jižní cestu na pozemky pana Karpíška, který vymezují pozemek o šířce 3 metry směrem jižním, to znamená do takzvané rokle Štěpkovna. Teď přejdu na roh pozemků. Tyto kůly vysoké se tady objevily někdy před týdnem a před 14 dny. Dálce vidíte obec Vejprnice. Ale evidentně jižním směrem od doby zasetí nikdo nejel. Ani nemůže, protože ulice v Cihelně je od 1. ledna 2013 uzavřena, neboť zde probíhá výstavba infrastruktury pro 118 rodinných domů Cihelny. Takže toto je jižní okraj pozemku pana Karpíška. A vidíte posed. A tohle to je západní hranice pozemku pana Karpíška. A nyní půjdeme nahoru. Trochu přichvátnu. Asi se zadejchám. A blíží se nějaká postava. Nebude to člen mysliveckého sdružení. Ne. Tak vám šmenknu tadyhle ten posed. Někdo tady vyrobil kůly. Pravděpodobně bude vyrábět oplocení. No. A pokračuji severním směrem u západní hranici pozemků pana Karpíška. Pomalu se blížíme takzvané západní bráně a tudy jezdí všichni myslivci. Pan Karpíšek asi ne, ten chodí pěšky. A členové místního sdružení mysliveckého zde jezdí velice často. Jsem se zadejchal. No. Tak. Do lesa, kde končí nová lesní cesta, je to odtud zhruba 300 metrů. A jezdí tady kdosi denně. Teď sednu na kolo a pojedeme na vyústění nové lesní cesty za 1 milion korun. Naposledy se tady oralo v říjnu 2013. A když ten 60 hektarový lán orali, tak nerozorali tuto polní cestu. A je tady furt. A jedem.
no. Tak už jsem upad. Ale ne moc. A teď se blížíme k západnímu okraji lesa Bestráň. Jak vidno, podél lesa nikdo nejezdí. Nejezdí ani směrem jižním. Jediná možná cesta od posedu na silnici je po nové lesní cestě. A dál už nepojedu. To už znáte. Dneska je 26. března 2014. Ještě vám švenknu, tady hraje posed. No. Je to ono. Zároveň prnice.